Dobrý večer, rozhodnu to ještě není, dokud to stále matematicky je možný, ale ten čtyřbodový náskok je prostě pro Spartu komfortní. No. My jsme tady dneska museli vyhrát, aby jsme na ně vytvořili tlak. Takhle oni mají komfortní pozici, no, takže asi tak. Prosím, Martin Černík. Dobrý den, Tomáši, kdybyste měl popsat důvody, proč jste vlastně dneska nedokázali Spartu porazit, ačkoliv jste hráli pak závěrečnou půl hodinu v deseti, tak co by to bylo? Díky. Tak jednoznačně proměňování šancí, prostě po tom vyloučení už to bylo prakticky na jednu bránu a my jsme se tam vytvořili tři, nevím, možná čtyři, jako za mě super možnosti, bohužel jsme to nedali, kdyby jsme šli do vedení 1-0, tak prostě tady určitě vyhrajeme. Takže po tom vyloučení jsme ten zápas měli skvěle připravený, no. Šlo to jenom dát gol z těch příležitostí, což se nám prostě nepovedlo. Jan Daněk. Dobrý večer. Jak jste se, Tomáši, chystali na Spartu, nebo co jste od ní čekali, jak bude hrát? Že bude hrát ten svůj styl, nebo to, jak třeba hrála loni v nadstavbě, jako defenzivně? Tak to jsme si nemysleli. Oni prostě měli čtyřbodový náskok, měli to před tím zápasem, takže oni neměli zase důvod bránit. Oni, kdyby nám dali gól, tak prostě ten zápas byl pro nás hrozně těžký. Takže my jsme čekali, že budou hrát prostě tu svoji klasiku a na to jsme se jich chystali a to i hráli. Díky, ještě někdo dotaz? Bartolomě Černík. Jste relativně brzo dostal žlutou kartu a pak jste tam vlastně hrál většinu zápasu na nebezpečného Lukáše Hrastlína, tak proběhly tam pak nějaký pokyny vzhledem k tomu, jak ho právě ubránit, abyste se právě vyhnul tomu vyloučení případnému? Jo, tak ta žlutá karta prostě to bylo trošku ode mě blbost, nechal jsem si ho tam trošku uniknout, ale já myslím, že jsem dost zkušený na to, abych prostě zápas dohrál se žlutou kartou, takže tam žádný pokyny nemuseli být, ale já prostě vím, že mám žlutou kartu, takže nebudu faulovat, takže jsem prostě věděl, jak ten zápas mám dohrát. Prostě takovýhle zápasy hrajou normálně. Takhle obránci prostě se žlutýma kartama hrajou normálně, takže v tom žádný problém není. Tak vzadu poprosím Lukáš Michalík. Dobrý den, Tomáši, byl to svým způsobem souboj golmanů, protože Jindřich Staněk vás v první půli několikrát podržel a po změně stran zase vyndal. Jo, to máte pravdu. Sešly se za mě prostě dva výborný týmy a první poločas měla víc možností Sparta, kde nás prostě skvělej Jindra Staněk podržel. Asi ve třech situacích prostě to vychytal a my díky němu jsme šli do toho druhého poločasu prostě za remízovýho stavu a pak zas brankář soupeře prostě vychytal ty naše šance, takže budu s váma souhlasit, že dneska ten zápas patřil golmanům a ne střelcům. Jiří Čihák. Tomáši, třetí derby v téhle sezóně, třetí remíza. Není to k steku, že ztrácíte čtyři body, jak na tohle nahlížíte v kabině se spoluhráči? Tak je to samozřejmě problém, protože aby jsme prostě udělali titul, tak musíme ty naše konkurenty porážet, ať Spartu, tak Plzeň, a prostě v téhle sezóně se nám to vlastně ani jenom nepodařilo a to je jeden prostě z důvodů, proč teď ztrácíme čtyři body. No. Kdyby se nám podařilo, ať už v tom domácím derby nebo v těch dalších prostě vyhrát, tak teď nebo i do nadstavby jdeme v jiný pozici prostě. Takže to je určitě jeden z těch důvodů, co prostě dřív fungoval, že ty svoje soupeře největší jsme dokázali porážet a teďka se to nedaří. Tak Jan Daněk, pak Bartolomě Černík, pak případně poslední. Jak Tomáši zmínil obraz té hry červená karta a jak se podle vás zmínila ta atmosféra vlastně v závěru zápasu, co se týče soubojů? Tak zápas jednoznačně změnila červená karta. Sparta se už soustředila na bránění a čekala na nějaký break a od nás to bylo dobývání a prostě
snažit se prosadit ve Vápně. Víme, že tam prostě Sparta má silný soubojový hráče a dařilo se jim tam vyndávat spoustu centrů. Takže změnilo to obraz ten, že prostě Sparta se soustředila na bránění hlavně svýho Vápna a my jsme se snažili prostě dobývat. Bartolomí Černík. Vám se vedle v obraně vlastně protočili spoluhráči, tak vlastně proč to tak bylo, že Ogbu muselo poločase dolů a pak David Zima taky během druhého poločasu musel jít dolů a je to taková jako nepříjemnost během zápasu vlastně měnit ty stoperské parťáky? Jo, tak nepříjemnost to samozřejmě je, protože jednak si vyplýtváme střídání, které jsme mohli pak použít na nějaký hráče třeba nahoru. A druhá věc je, že prostě oba měli nějaký prostě zdravotní problémy, takže to není určitě dobrý, když se musí zasahovat do obrany a ještě když ty kluci mají zdravotní problémy, já doufám, že budou jak v pohodě na další zápas, protože teďka každý zápas o všechno a my je budeme potřebovat, takže šlo prostě o nějaký zdravotní důvody. No.